Martin Zajíc, mistr České republiky na dráhové desítce v novém osobáku, tak bude se to hodnotit velice dobře asi ten závod. Určitě to nad mým očekávání, protože tenhle týden byl pro mě takovej horší, protože v úterý jsem si na tréninku chtěl vyzkoušet tretry a místo toho jsem si odřel paty, takže jsem sotva chodil. A teďka ještě jsem měl natažený hamstringy, protože jsem tam měl sprinterský fartlek a chodil jsem to asi rychleji, než jsem měl. Takže do dnešního závodu jsem moc neměl očekávání a chtěl jsem to prostě uběhnout. No. Ten závod se rozhodoval až v samotném závěru, doslova v posledních 200 metrech, tak čím jste to nakonec urval pro sebe? Tak ona po té první půlce, tak tam už jsem slyšel mezičasy a už to prostě nešlo rychleji a vždycky tam někdo něco prostě zkusil a třeba na posledním kiláku, tak jsem viděl, že Jirka si tam pípá mezičas, tak jsem věděl, že bude chtít asi už útočit a já jsem se snažil co nejvíc prostě pošetřit síly. A protože, jak jsem říkal, nečekal jsem, jak by to mohlo dneska jít a snažil jsem se prostě to vidět to nejrychleji. No. Vy jste loni zvítězil na silniční desítce na domácím šampionátu, tak jak lze porovnat tyhle dvě disciplíny vlastně na jeden povrchu, na jiné trati? A řekl bych, že tady to bylo horší, protože 25 kol je furt 25 kol a naštěstí to je zatím jednou za rok. Děkuju a gratuluju. Moc děkuju.